Karel Hynek. Dobrý večer. Zeptám, kdo z vás rád jezdí MHDčkem? Nikdo, jsem jediný úchyl tady mezi vámi. Lidi, já miluju MHDčko, mě baví sledovat ty lidi, co nastupujou, vystupujou. Já radši mám takový ty drsný hip-hopery, že jak tam vždycky vlezou s tím svým rovným kšiltem. Stáženýma kalhotama, protože byli na velký. Na uších ty otíkovy sluchátka, že? Se tváří tak, že jestli se špatně podíváte, tak vás zabijou. Přitom všichni slyší, jak mu tam jede Justin Bieber. Co mě baví nejvíc, je sledovat lidi a sledovat, koho oni sledujou. Protože já jsem zjistil, že v tom MHDčku se sledujou všichni. Kromě několika intelektuálů, který si čtou Blesk. Jo. A když se těm lidem budete chvilku dívat do očí, tak nejenže zjistíte, na koho se dívají, ale hlavně v těch očích uvidíte, co si o tom člověku myslí nebo na co myslí. A kvůli tomu já tam chodím, zažívám krásný příběh, takový oční, teď jsem vám i dva přines. A je teda pravda, že nemusíte vyložit do MHD. Třeba pánové, dneska po vystoupení, kdybyste chtěli nějakou neznámou dívku na baru pozvat na drink, tak než to uděláte a hlavně než ten drink zaplatíte, podívejte se tý holce do očí, co si o tom vašem nápadu myslí. Ušetříte. Ve většině případech tam uvidíte, proč zrovna já? Co jsem komu udělala? Neotravuj. Ale tak neotravujte, radši se za ty ušetřené peníze ožerte. O půlnoci se pak kolem ní budete motat, taky těma očima můžete vrátit, vidíš? Kdyby ses nechala pozvat, mohla vypadat jako já. My k tomu MHDčku, nedávno jsem jel metrem, takže Praha. A teďkom přistoupila... A teď přistoupila 15-letá česká Paris Hilton. No, prostě holka, která v 15 uvěřila reklamám, že si na sobě každý den nebude mít 2 tuny Nivy Q10. Samozřejmě s výtažkem z pravých diamantů. Tak 16 bude mít vrásky a bude stará pana. Na ní teda bylo vidět, že se bojí už jenom těch vrásek. Hele, ta byla značková od hlavy až k patě. Tak když přišla, ta pouze očima oznamovala, přišla královna. I když jsem se teda díval do očí, bylo fakt těžký přijít na to, na co ona zrovna myslí. Neznámý nechci urážet, ale s kamínkem na pláži bych si pokecal víc. Hele, a na další zastávce přistoupila paní. 2 narvaný, takový ty žluto-červený tašky, že jo, jasnej byla klub. Teď si sedla vedle té holky. Nevěřili byste, co to udělalo s jíma očima, ta je vytřeštěla, podívala se na ní takovým tím stylem, jako já, exkluzivní Gucci, mám sedět vedle Billy. Mě se zvedla a odešla do vedlejšího vagónu. Ale sedl jsem si já, mě to bylo prdele, ale z Lidlu. A pár dní na to jsem jel metrem. Koupil jsem si lístek do kupíčka. Seděl tam nějaký manželský pár, což jsem poznal podle toho, že se spolu nebavili. Nějaký 17-letý kluk a nějaký pán. Hele, a teď nastoupila taková vymoděná, nafintěná čivavička. Jo. Byl jsem třeba překvapený, že něco takového jede vlakem. Na ní teda bylo vidět, že je taky dost překvapená z toho. Já nevím, jestli si plnila bobříka odvahy, nebo jestli se rozešla s frérem, musela vrátit auto. Ale je ta pravda, že díky jemu příchodu jsem zažil několik očních rozhovorů najednou. Nejdřív se podívala na ten manželský pár. Co si myslel ten chlap, na to nemusím být génius. Stačila mě jeho pootevřená pusa, kapající slina z úst. Se na ní dělal takovým tím vilným pohledem. No rozhodně bych věděl, co s tebou. Očima mu okamžitě odpovídala, ty rozhodně ne. Pak se podívala tu jeho manželku, tam to bylo ještě rychlejší, to bylo jenom takový to, ty vyžilá flundro, ty tlustá krávo. Holky neměly potřebu si říct víc. Pak se podívala na toho 17-letého kluka, toho mě bylo teda trošku líto, tomu z pusy nic nekapalo, ale tomu z huby stříkal vodopád, ty vole. Ten měl Vánoce, ten na ní koukal, jak na svůj vánoční dárek. Je mně jasný, že před spaním si doma pod peřinou ten vánoční dárek i rozbalil, tyjo. Hele, na něho se podívala jenom takovým tím pohledem, tvůj čas přijde. Hele, pak se podívala na toho chlapa, já nevím, jak bych vám ho popsal. Podle mě ošklivý ženský, tomu říkají charismatický. Úplně se jí změnil pohled, podívala se takovým tím pohledem na ně, jako jak tebe, jo. Okamžitě, kdykoliv a jakkoliv. Jsem se pousmál a naznačil si mi, že jsem ženatej. A jezděte MHD, je to super.